Já vás zdravím, přátelé. Dneska se nacházíme v Brně v Břečkovicích na ulici Žitná. No a právě pro vás připravuji byt 1+1 k prodeji. Společně se dneska podíváme na to, k čemu slouží home staging a jak nafotit a udělat správná videa tak, aby byt vypadal pro zájemce co nejlépe a prodal se za nejvyšší možnou cenu. Home staging do velkého nebo do malého bytu. Dnes jsme v 1+1, která má 35 metrů čtverečních. 35 metrů čtverečních na někoho může působit jako malý byt. Ano, pokud je to prázdný byt, opravdu může působit stísněně. Nicméně pokud použijeme home staging, rázem vidíme prostornost pokojů. Zjistíme, že do pokoje se nám vleze nejenom velké letiště, ale rázem i čtecí koutek. Když natáčíme a fotíme nemovitost, například i v těchto menších prostorech, tak je potřeba mít odpovídající nářadí a je potřeba používat více objektivů a odpovídající formu stabilizace. A tato kombinace nám pomůže zachytit nemovitost, aby byla pro potenciálního zájemce co nejhezčí.